poprosím a děkuji za zvýšení pozitivních frekvencí mého srdce, těla, duše i ducha i mého prostředí. Zvyšuji své pozitivní frekvence. Myslím na něco krásného, milého a vytvářím serotonin, hormon radosti. Dávám se do pohybu, tvořím endorfin, hormon radosti a hormon proti bolesti. Děkuji všem silám dobra, že jsou mým podporujícím prostředím. Děkuji, že veškeré prokletí, zatracení, temné síly, satanské síly, černá magie, ořknutí a uhranutí je transformováno, odpuštěno a usmířeno v mé vědomé i nevědomé úrovni, v mém prostředí i v prostředí všech účastníků mého života. Odpouštím pro začátek na vědomé úrovni všem, kteří mě vědomně či nevědomně uřkli, uhranuli, prokleli nebo zavázali nějakými smlouvami, a odpouštím sobě, kde jsem měla taková prohlášení, která způsobily samoprokletí nebo samouřknutí. Odpouštím a přijímám nápravu.